Nechceš tam ještě dát něco o tomhle? Bo mít teď současný kurátorský činnosti někde na AVU? Mám z toho velkou radost, nejenom, že teda se tím podařilo tu díru po Kokoliově obrazu nějakým způsobem zaplnit, ale mám pocit, že to i může být vlastně zase projekt, který jako nenápadně upozorní na určité vlastně momenty, které prostě na té scéně jako logicky jsou. A i možná na nějaké, jako na situaci, kterou my máme tady na AVU. Tak můžem? Ano. Jo. Poslední projekt, který jsme vlastně od tebe, výstavní projekt, který jsme mohli od tebe vidět, bylo tedy v rámci loňských 4+4 dny v pohybu festivalu současného umění, tance, divadla a i výtvarného umění. Výstava, která se jmenovala Independent Research on Subjectivity a kombinovala vlastně díla, a myslím zajímavým způsobem, díla jako staršího umění s těmi úplně nejmladšími, se současnými tvůrci. Jak vlastně se cítíš, když tě někdo osloví k takovým úkolu a pracovat s úplně tím jako současným uměním, s tím, který vlastně tady se s ním potkáváš ve škole na Akademii výtvarných umění například? Tak pro mě to není úplně typická situace, protože, jak asi víš, tak já jsem ve svých kurátorských projektech se vždycky zabývala spíš jako nedávnou minulostí. A ta výzva jako vlastně připravit výstavu pro 4+4 dny přišla od Denisy Václavové, která je moje blízká přítelkyně, a vlastně mě to hrozně potěšilo a vnímala jsem to jako možnost si právě zkusit jako pracovat na té současné scéně s mladýma, aktuálníma tvůrcema. Ale samozřejmě tam trošičku pořád zazněl ten můj zájem vlastně o historii, takže jsem se záměrně vlastně i obrátila na některý umělce starších generací, ale vlastně nevystavila jsem jejich stará díla, ale většinou jakoby aktuální, kromě Karla Nepraše, což logicky byla díla trošičku jako desetiletí stará, tak vlastně jsem vystavila od Adély Matasové nebo Jana Steklíka úplně aktuální věci. A přišla mi zajímavá právě ta konfrontace jako těch různých vrstev, které se tam potkaly. Pro mě to bylo jako skvělý zážitek a brala jsem to i vlastně svým způsobem jako nějaký odpočinek od toho, co normálně teď dělám. Mm-hmm. Já se na to ptám proto, protože tvoje jako vlastně úplně první výstava, první větší výstava, kterou jsi uvedla, byla výstava Insiders v roce 2005, která proběhla v pražské Futuře. A vlastně byla to, jednak byla jako výrazně ohraničena, ať už tématem, tedy tím názvem, který jako definoval někoho jako insidery a tím pádem někoho jiného v závorce jako outsidery. A zároveň vlastně byla definovaná generačně. A vlastně mě docela překvapilo, když jsem se podívala na víc tvých projektů, že ten pojem té generace tam jako je, velmi často se tam nějakým způsobem propisuje jako určení nějaké skupiny, jako nějaká kategorie. Tak jsem si říkala vlastně, co ty jsi za generaci. Ty jsi nastupovala na vysokou školu vlastně krátce, pár let po revoluci, takže ses neúčastnila už toho jako dělání té revoluci. Účastnila ale na Gimplu, no. Jo, i na Gimplu i tak. K tomu, proč takhle vlastně pracuju s generacema, tak já si myslím, že tam je, než odpovím na to, jako, nebo se pokusím odpovědět na to, co já jsem vlastně za generaci, tak tam já si myslím, že právě jako to vychází z toho, že já jsem historička umění. A já tady na AVU 15 let přednáším dějiny českého poválečního umění a prostě logicky přemýšlím v těchto těch vlastně strukturách, abych vlastně zpřehlednila ten velmi komplexní tok jako dějin výtvarného umění. A to si myslím, že se vkrádá jako do té mojí kurátorské praxe. A ta praxe opravdu je vlastně velmi intuitivní, protože je potřeba si uvědomit, že já jsem z generace, kterou nikdy nikdo, vlastně o kurátorství s náma nikdy nikdo nemluvil. My jsme všichni samouci, kteří se vlastně jako učili
výstavy dělat velmi, velmi intuitivně. Pokus, omyl, pozorování praxe druhých. A ta moje první výstava opravdu byla takovou jako vlastně potřebou si tohleto médium vyzkoušet. A zároveň byla i vlastně pokusem nějakým způsobem se zamyslet nad tou generací umělců, v jejichž okruhu já jsem se pohybovala. To je vlastně moje generace umělců. Lidé, kteří se vlastně končili školy těsně po polovině 90. let, tedy vstoupili na tu scénu v momentě, kdy ta vyprchala, prostě poslední zbytky euforie porevoluční vyprchaly a my jsme najednou vlastně vstoupili do té situace škrtů, utahování opasků, ale zároveň ještě pořád nefunkčního třeba grantovního systému, institucionálních struktur. A najednou vlastně jsme jako přistáli nohama na zemi a museli jsme si vymyslet, jak věci jako dělat. A vlastně i na té výstavě byla, nebo jsem do ní zařadila řadu lidí, nebo umělců, umělkyň, který jsou mi blízký i vlastně osobně a vlastně i generačně. Takže to byl takový nějaký pokus vlastně jako právě říct, jako kdo my jsme, nebo co my jsme za generaci. Když jsem se bavila s některými tehdy tam zastoupenými umělci a vlastně jako často z toho vyplývalo z těch diskuzí, že vlastně je to generace, která, nebo že vidí sami sebe jako generaci, která vlastně ne jako podreprezentovaná jakožto nějaká skupina, že vlastně jsou to často jako jednotliví lidé, kteří se nějak jako vlastním velmi náročným jako úsilím prostě někam dostali, dokonce do zahraničí, zastupuje i zahraniční galerie a tak, ale vlastně jako je to nějakým způsobem jako trošku jako kdyby se o ně nikdo nezajímal jako o nějakou skupinu a nějak tak. Tím, že si je vlastně, nejenom je, ale tady sama taky do toho patříš, jak jsi zmínila, definovala jako vlastně takovou nenápadnou generaci, tak nemáš pocit, že to mělo potom nějaký jako vliv na to, jak ta generace sama sebe vlastně taky prezentovala, že opravdu se nestala víc nenápadnou, než třeba původně i byla, že to označení vlastně mělo nějaký takový efekt, tak, jakoby další, zpětný. Tak ono samozřejmě, já jsem tu výstavu udělala v roce 2005, nebo připravovala jsem ji asi rok předtím, ona měla premiéru v Domě pánů z Kunštátu. A ten podnnázev Nenápadná generace opravdu vycházel z toho pocitu, že tihle umělci jsou vlastně málo reprezentovaní na té scéně. Je potřeba si uvědomit, že byť to byli autoři jako Jan Mančuška, Krištof Kintera nebo Zbyněk Baladrán, tak v té době oni vlastně ještě jako nedosáhli na, řekněme, tu institucionální scénu kamenných galerií. Oni velmi intenzivně vystavovali v různých ospejsech, galeriích, které vedli umělci, prostě v malých prostorech, ale tehdy v té době byl jako velký, bych řekla, takový jako příkop mezi touhletou scénou, jako mladou, živou, dneska bychom řekli jako off-spaceovou, a tou vlastně kamennou institucionální. Takže ten pojem já jsem tehdy vlastně použila z tohohle toho pocitu. A samozřejmě oni pak vlastně v momentě, kdy už jsem dělala tu výstavu, tak řada z nich už jako najednou prorazila, dostala se do finále ceny Jindřicha Chaloupeckýho a vlastně řada z nich ji vyhrála a prostě jako najednou to přestala být nenápadná generace podle mě. A je vlastně docela pro mě bylo zajímavé, že pak někteří další teoretici s tím pracovali, s tím pojmem, a třeba vlastně Václav Magit jako to používal jako ty nenápadné tendence, že vlastně se ten název, který já jsem takhle jako intuitivně použila, se přelil vlastně do pojmenování nějakého jako postkonceptuálního způsobu výtvarné práce. Vlastně další výstava výrazná, kterou si připravila, byla na podobném principu sestavená, Počátek století, který teda následoval vlastně skoro 10 let poté, 2014, a který byl prezentován v Západočeské galerii v Plzni.
A ten si vlastně byl nikoliv generačně vymezen, ale tím, co se událo v nějakém, řekněme, desetiletí necelém, právě tedy kolem roku 2000. Hlavním motem byla otázka, jako jestli ten rok 2000 byl nějakým jako zásadním zlomem nebo nebyl. A ty si obhajovala i vůči vlastně kritice tím, že to byl jako projekt, který byl hodně otevřený, hodně jako vstřícný vlastně, divácky vstřícný. A právě proto, že vlastně nebyl v Praze, ale byl tedy v Plzni, mimo to centrum hlavní, kde se děje naprostá většina věcí. Jak bys viděla možná buď z odstupu nebo prostě v rámci tohohle z toho projektu, jak pracovat dneska s tím pojmem centrem a periferie tady v tomhle z tom kontextu současného umění? Tak ono to téma samozřejmě jako bylo klíčový pro 90. léta, kdy vlastně se to zajímavě přelilo, že na začátku 90. let to centrum a periferie bylo vlastně vnímané v tom kontextu jako východu a západu. Hmm. Jo. A to my jsme jako všichni, ta moje generace tohle dost bolestně jako prožívala, protože my jsme všichni logicky byli na periferii. A to se samozřejmě postupem času jako tyhle věci se trošičku jako proměnily a na konci 90. let se už opravdu velmi intenzivně řešil jako vztah centrum a periferie, třeba vztah té pražské scény s vůči ostravský, ústecký, brněnský a dalším jako scénám. A mně tohle to vždycky přišlo jako hodně zajímavý a přijde mi strašně důležitý, když vlastně ta periferie, byť to zní trošičku jako pejorativně, opravdu jako žije a je nějakým jako vyvažovatelem toho centra. Takže vždycky jsem tyhle ten typ projektů, jako mě to zajímalo a já třeba, nevím, jestli si vzpomínáš, že jsem dělala ten projekt Artscape, že jo, kde jsem vlastně se snažila najít, jako kdo na té scéně je vlastně tím nějakým jako důležitým inspirativním jako zdrojem. A to bylo strašně vlastně zajímavé i ty výsledky tohohle toho projektu vidět i z pohledu toho vztahu centra a periferie, protože tam třeba bylo vidět, jak opravdu třeba ta ústecká scéna v tom roce 2007 byla strašně jako silná a vlastně přes svoje vazby byla vtažená skoro jako do centra té mapy. Ale pak třeba některé jako skupiny, já nevím, třeba kolem Trafačky, nebo je to vlastně jako, přestože byli v Praze, tak je to prostě vyhodilo vlastně ven na periferii toho celého chumlu těch vztahů, jo. Takže to, myslím si, že je to jako mnohem komplexnější než taková ta jako typ jako vzdálenosti od Prahy nebo od nějakého jiného centra. No a ta výstava, tak prostě ta vznikla tak, jak život věci přináší. Mě prostě oslovil k ní Roman Mysil, vlastně v podstatě to téma jako mi nabídnul, jestli by mě to zajímalo se nad tímhletím zamyslet a mě to vlastně docela jako zajímalo, protože to přesně splňovalo to, co pro mě nebo v řadě těch mých kurátorských projektů je jako důležitý vlastně podívat se na to, co bylo před tou současností a tudíž se zamyslet nad tím, z čeho vlastně ta současnost jakoby vyrůstá, co je to její podhoubí. Jo. Takže to přesně zapadlo do tohohle toho mýho jako zájmu a já jsem se pokusila na rozdíl od těch insiderů, kde tam šlo opravdu o nějaký úzký okruh lidí, který dost často byl i opravdu jako provázaný třeba osobníma vazbama, tak tady jsem se prostě pokusila udělat nějakou takovou jako sondu do té scény. A samozřejmě, jak si říká, ta výstava se snažila být divácky velmi vstřícná, až možná moc, tak třeba v té Plzni se to nesetkalo vůbec jako s dobrou odezvou jako místních lidí, kteří jsou zvyklí chodit do masných krámů, především na výstavy z 19. století nebo na modernu. Jo. Přestože to byla vlastně výstava, která pro řadu mých pražských kolegů byla v podstatě nudná, tak tam zbudila prostě, jako bych řekla, až pohoršení dokonce. Jo. Takže pro mě to, i pro mě samotnou, to byla docela jako zajímavá zkušenost. No. Ona pak šla do Ostravy, tam už jako byla vnímaná mnohem
bych řekla, jako přívětivěji a taky bych řekla, že ten prostor toho domu umění jí mnohem líp jako svědčil. No. Mm-hmm. Jako ta instalace jsem, měla jsem pocit, že tam jako líp se mi to instalovalo. No. Takže pro mě to byla jako velmi zajímavá zkušenost a nevím, jestli úplně vlastně jsem tam nějakým způsobem řešila právě vztah centra a periferie. Prostě bylo to tak, jak to bylo a mě, kdyby mi ji někdo nabídl ji dělat v Praze, tak ji prostě dělám v Praze, asi by vypadala jinak a vlastně bych se vůbec nad tím nezamýšlela. Hmm. Že tvůj přístup k současnému umění není tedy tak, že bys jeho spoluutvářela nebo měla chuť jakoby se podílet na tom spoluutváření, ale pozoruješ to, co bylo před tou současností, to, co je, z čeho to jako vyrůstá, řekněme, kunsthistorický přístup k současnému umění. Je pro tebe příjemný těch 15 let ten odstup na to, aby ses na to mohla podívat, jak si psala vlastně v statementu, řekněme, kurátorském v té knížce Medium kurátor, kterou chystal David Korecký, jakože vlastně s kritickým odstupem? Nevím, to jsem napsala tehdy, jako řekla bych, že teď už to mám asi mnohem jako volněji. Určitě je to pro mě jako důležitý, ale samozřejmě tenhle luxus já si můžu dovolit, protože prostě pracuju na akademii a jsem vlastně v tom současném dění jako neustále, jako prostě vedle ateliéru voní terpentín a prostě projdu se ateliérama, vlastně vidím, co vzniká, takže jako řekla bych, moje potřeba té současnosti je plně saturována v mý pracovní době. Takže vlastně mě vzrušuje spíš se dívat na to, jako co tomu vlastně, jako porozumět tomu, proč to vypadá tak, jak to vypadá, proč naši studenti a studentky mají potřebu dělat právě takovýhle věci a snažit se to jako pochopit právě z hlediska toho historického vývoje. A jestli tam má být odstup 10 let, nebo 15, nebo 2, já bych řekla úplně jedno. Ne, to já jsem se spíš pro tebe, jestli v tomhle tom uvažování si prostě že dneska vlastně mám pocit, že třeba v roce 2000 těch 15 let znamenalo něco jiného, než dneska znamená. Ano, určitě. Určitě, protože opravdu jako dneska rok je velmi dlouhá doba. Je to tak, no. Ještě bych navázala vlastně na tu další tvoji výstavu Někdy v sukni. Já mám právě pocit, že když jsme předtím mluvili o těch generacích, že takovým jako vlastně motem, kdybych měla vybrat jedno moto té generace kolem poloviny 70. let, řekněme, nebo 80. let, tak je to jako snaha o emancipaci, je vlastně zkoumání toho tématu emancipace, zatímco řekla bych, že dneska my, naše generace, teda 80. let, jako daleko víc řeší, řekněme, téma inkluze, což je vlastně v něčem podobné téma, vycházející z podobných problémů, ale jako trošičku jinak uchopené. Ta tvoje výstava se věnovala tedy umělkyním, ženám umělkyním, které vlastně nějakým způsobem vracela nebo jako snažila se jim upozornit na to, že zde byly i v této generaci byly výrazné ženy umělkyně, které musely vynaložit velmi často daleko víc úsilí na to, aby se dostaly na stejnou pozici v vozovkách výsluní, tedy v rámci té scény. Přesto byla nebo i v současné době vlastně ta výstava je trošku kritizovaná nebo ten přístup tvůj, za to, že to bylo možná až příliš opatrné, jako práce s tím feministickým jako přístupem a diskurzem v rámci teda dějin umění. Jak to vnímáš jako vlastně dneska a jak bys k tomu třeba přistupovala nebo... Tak jako ten prvek té opatrnosti, který mi byl vyčítán, tak on neplynul z toho, že já bych měla strach. Já si myslím, že udělat výstavu, kde vlastně byly jako vlastně z toho vyloučeni ty umělci, kterých v těch 90. letech nebylo málo, byl vlastně docela odvážný čin a ne málo kdo, jako mnoho lidí to vnímalo velmi jako problematicky. Jo. A ten můj takový jako opatrný, nebo řekla bych spíš
záměrně jemný způsob jako tý prezentace téhle věci fakt neplynul z nějakých obav jako z toho přijetí. To mi není vlastní. Spíš vlastně vycházel z toho, že já jsem často, jako když se člověk zabývá feminismem a jeho jako nějakou historií nebo teorií, tak si nemůžu nevšimnout, jak někdy, nebo jak vlastně kontroverzně je vnímán a jak jako čím radikálnější to gesto je, tím radikálnější je na něj vlastně reakce. A já jsem se tohodle toho vlastně chtěla jako záměrně vyvarovat. Já jsem prostě se pokoušela najít nějakou míru, která by jako nevychýlila ten koncept té výstavy do momentu, kdy je to vnímané jenom jako gesto. Jo, mě opravdu šlo strašně moc o ten obsah a to, proč jsem se rozhodla vlastně vytáhnout jenom ty umělkyně, nebyl fakt nějaký vzdor nebo truc, ale bylo to opravdu přesvědčení, že oni v té době, a zvlášť ta první generace, už jsme zase u těch generací, těch porevolučních umělkyň, jako byla Veronika Bromová, Milena Dopitová nebo Kateřina Vincourová, tak oni opravdu na té scéně tak zazářili a nesli jí, že vlastně jako by se to ani nemuselo jako oporovat ničím jiným, tohleto gesto. Jo? Takže tenhle můj jako postoj opravdu spíš byl zamýšlený, aby se to příliš nesvrhlo do té debaty jako muži versus ženy prostě někdy mě vlastně je i mě jako nesympatický na feminismu, byť prostě jsem jako feministka a prostě některé ty proudy jsou mi sympatičtější, některé méně. Prostě je to velmi komplexní jako hnutí, filozofický směřování, takže prostě já si v tom hledám tuhle tu svoji cestu, která, bych řekla, není příliš bojovná. A záměrně není bojovná. Myslím, že to je naprosto jako legitimní přístup, jenom mě zajímalo právě to nějak vysvětlit, protože mám pocit, že v dnešní době je to vlastně tak snadný vnímat vlastně vyhroceněji, než to třeba jakoby bylo a právě tyhle ty niance toho, co je ještě radikální gesto, co už není, to se jako hrozně mění s časem. Určitě. Takže vlastně myslím, že možná, pokud bych se přesunula ještě k té druhé části, kterou bych ráda věnovala vlastně těm publikacím, kterých si autorka nebo spoluautorka, tak tvoje vlastně původně diplomová práce, teda akční umění, vlastně původně byla taky jako v něčem naprosto jako odvážný krok věnovat se zásadně tomuhle jako efemérnímu vlastně umění nebo výseku umění z nějaké doby, ze které většina těch umělců ještě žila, takže se sice od nich dali získat archivy, ale za druhé jako se s nimi člověk nevždycky může shodnout a je to vlastně nějakým způsobem ožehavější téma, takový jako náročnější. Zase je to něco, kde si šla daleko víc jako do šířky, možná právě podobně jako ten projekt Artscape, který jsi zmiňovala. No, je to asi, ono to vyplývá hodně z mý takový jako potřeby jako všezahrnující. Jo. Já třeba konkrétně ta moje diplomová práce, já jsem se chtěla vlastně zabývat. Já jsem si tehdy přečetla skvělou knížku Lucy Lippard Contemporary Art and Art of Prehistory, kde ona vlastně hledá právě vztahy mezi jako soudobým, většinou americkým konceptuálním akčním landartovým uměním a právě prehistorickýma různýma rituálníma i akcema. Mě to prostě úplně jako fascinovalo. A chtěla jsem vlastně psát jako o rituálu a o těchto těch vztazích, ale jako na tom českém materiálu. A když jsem teda začala jakoby si na to sbírat ten materiál, tak jsem vlastně zjistila, že vůbec o tom není nic napsáno. A
A prostě ta moje taková opravdu nějaká asi povahová potřeba mě donutila k tomu, jakože to teda zpracuju celý. A já si pamatuju doteďka, jak jsem to říkala panu profesorovi Wittlichovi v kabinetě. A on tak jako se na mě tak jako podívá a říká, no jo, ale to je strašně těžký. A já vám v tom vůbec nepomůžu. A já jsem prostě byla taková odhodlaná, že to udělám, ale vůbec jsem, byla jsem úplně naivní, vůbec jsem netušila, jako co to teda všechno vlastně obnáší. A musím říct, že jsem se pak chvílema jako pod tou šíří úplně jako hroutila. A vlastně ještě rok jsem velmi intenzivně pracovala na dodělání ty diplomové práce právě do té podoby, té knížky, která je dneska známá. Ale bylo to jako fascinující, protože jsem přesně úplně jako rovnýma nohama skočila do té práce vlastně s archivníma materiálama, se komunikace se živýma umělcema, což samozřejmě prostě dneska už řada z nich nežije a je to pro mě prostě jako nezapomenutelný zážitek, kolik jenom piv. Já jsem prostě musela vypít s Honzou Steklíkem a prostě zácný rozmluvy se Zorkou Ságlovou a prostě spousta skvělých zážitků, protože to samozřejmě jako byly fascinující lidi a bylo to prostě opravdu jako vzrušující pátrání a cesty. A možná i tím, že vlastně jsem byla fakt první, kdo se o to takhle intenzivně zajímal, tak vlastně všichni mě přijímali jako strašně s otevřenou jako náručí, jo. Kromě Petra Štembery, který tehdy se mnou moc jako nechtěl mluvit, dneska už samozřejmě je to úplně jinak, tak vlastně jsem měla opravdu jako strašně skvělý zážitky, no. Mě na tom zaujalo především to, že stejně tak právě jako v tom projektu Artscape, kde vlastně z toho vznikla mapa interaktivní, která je do dneška, myslím, na internetu k nalezení, která ukazuje v určité době, ale vlastně jako do šíře, co možná největší, která šla zachytit jakoby vazby mezi jednotlivými aktéry té scény. Zaujalo mě na tom to, co Paulo Fabuš v jednom textu nazval étos mapování. Je to vlastně právě ta snaha jako pochytit tu šířku. Tak, a myslím, že právě tak, jak jsme se bavili o těch tvých výstavách, že to jako právě zahrnuje docela hodně z nich. Co je to, co tě na tom jako zajímá? Nejenom to, ty jsi říkala, že to je to pochytit, zachytit všechno, ale zajímalo by mě, co je na tom to vzrušující. Co z toho vlastně, jestli ten výsledek, nebo ten proces, nebo to vědomí toho, že vlastně víš... Nevím, jako je to asi možná nějaký obsesivní chování. Prostě jako já se při každém projektu musím vlastně hlídat, abych nešla do příliš velký jako šíře. No. A možná proto jako mě strašně vyhovovalo, já jsem se hned po škole vlastně dostala sem na VVP, mě vzal Jiří Ševčíka, já jsem vlastně jako se všechno, co umím, v podstatě naučila až tady při přípravě té antologie. A mě to prostě strašně vyhovovalo. Já jsem fakt několik let seděla v knihovně a listovala všema časopisema, načítala prostě úplně jako obsesivně všechny možné texty a udělala jsem z nich prostě databázy a archiv a prostě je to nějaký způsob, jakým já pracuju. Prostě asi jsem maximalistka a příliš jako systematicky uvažující člověk. No. Nemůžu si pomoct. Možná tu otázku položím jinak. Kde teda si sama zastavíš? Jakoby, jak si vymezuješ ty hranice, které jako tam už dobře, tak tam už ne. To je těžká, to je otázka na tělo. No. Tak je to uprostřed toho procesu a samozřejmě pak i v určitým, jako je pak vždycky je určitý časový horizont, kdy ten projekt musí skončit. A to zase prostě já nějakým způsobem umím jako to pak teda začít jako směřovat do toho bodu jako finálního a někdy je to bolestivý. Já taky jako, to je potřeba říct, že já kromě toho akčního umění vlastně řadu těch věcí dělám v týmu. A tam je pro mě pak vlastně klíčová diskuze prostě s těma mýma spolupracovníkama, kterými dávají zpětnou vazbu a pro mě vlastně to je mnohem
Možná právě kvůli té moji obsesi, jako to je pro mě prostě nejlepší způsob jako tvoření projektů, protože je to v té diskuzi a je to, jsem si tam pak mnohem, jakoby, jsem pak mnohem klidnější, že to jako je přesně jako ohraničený tím správným způsobem. No. Tak já mám poslední asi otázku, protože se právě, jak jsi zmínila, podílela na několika, na vzniku tří vlastně už teď to bude antologií zásadních, které jsou do dneška opravdu tady na VVP, teda vydaný v rámci VVP, které jsou do dneška, jako myslím, skutečně jako něčím, co každý, kdo se tím obdobím chce zabývat, tak vlastně by měl mít nějakým způsobem zpracováno, projito. Jednak to byla teda antologie kritických textů, manifestů, programů a podobně. České umění od roku 1938 do roku 1989 vlastně. Na tohle to byla ještě relativně útlá knížka. Oproti té další, která přišla potom a která se zabývala sice jenom 30 lety mezi roku 80 a 2010, ale byla třeba dvakrát tlustší a bylo v ní jako zahrnuto vlastně i některé zahraniční texty, které byly podstatné pro tu dobu. Ale vždycky to byl zase nějaký jako subjektivní výběr v něčem, ať už subjektivní jednotlivce nebo skupiny nějaké diskuzi. Teď chystáte vlastně další takový sborník textů, který se týkají výstavnictví. A teď nevím, jak je to přesně vymezený časově, možná kdybych řekla něco tady o tom a o tom, co ty antologie vlastně jako jsou, že mně to přijde vlastně hrozně záslužná jako věc na jednu stranu a na druhou stranu si vždycky logicky musíte klást dotaz, jako pro koho tohle vlastně děláme. Tak třeba ta první, my říkáme modrá antologie, která tady vlastně vznikla po založení VVP, tak ta opravdu byla dělaná s cílem, vlastně tehdy se přepisovaly dějiny poválečního umění a my jsme to opravdu, nebo Jiří Ševčík to opravdu jako vnímal jako potřebu shromáždit ty texty a mít je k dispozici, prostě úplně normálně jako studijní příručku. A byla to velmi jako prozřetelná úvaha, sama to potvrzuje, že prostě do dneška ta knížka, já sama s ní taky pracuju a při přednáškách prostě ji používám. Takže to se podařilo a vycházelo to z logické vlastně věci, že Ústav pro dějiny umění se prostě nezabývá tou nejsoučasnější minulostí, nebo jak to říct. A prostě ta mezera tady vlastně byla a tu, doufám, se prostě VVP podařilo nějakým způsobem aspoň trošičku zaplnit. Ty další projekty prostě logicky na to navazovaly. Ten současný, který teda už vedu já po odchodu Jiřího Ševčíka, tak má trošičku jiný vlastně záměr. Nebude to vlastně antologie, i když je tam část ty knihy, bude vlastně takový archiv výstav, kde se budeme pokoušet jako rekonstruovat nebo pokoušíme rekonstruovat prostě klíčové výstavy. Ale nás vlastně, jako to hlavní téma je proměna média výstavy v poválečném období. My jsme teda tu knihu si vymezili takovým zvláštním, jako zvláštníma rokama, 57 až 97, ale má to svoji vlastně logiku, protože to vychází z toho samotného obsahu, nebo toho, jak ty výstavy vlastně fungovaly a jak se proměňovaly. Takže ten archiv výstav bude zase nějakou takovou antologii vlastně výstavních projektů tohoto období, ale současně ta kniha bude mít tři rozsáhlé studie, které se budou jako z různých úhlů vlastně věnovat právě té proměně vlastně média výstavy v té poválečné době. Takže bude to spíš, bych řekla, jako vlastně textová kniha naše, na podstatě historická, jako historický studie. Dobře. Tak jo. Já mám ještě nějakou jednu otázku, která vlastně zajímá možná spíš mě, nebo jestli se tyhle ty antologie nedělají na internetu dneska, protože kvůli tomu, jak funguje autorský zákon, nebo jestli to má i nějaký další jako důvody. Ano. Byli byste schopný a ochotný to dát všechno na internet, pokud by to jako vedle té tištěné teda podoby, třeba například u té knížky, která už je dávno vyprodaná?
u té modré antologie? No, tak to samozřejmě je prostě problém, no. Protože u těch antologií jako už vůbec dát dohromady souhlasy těch autorů. A samozřejmě dneska už třeba autorů jejich dědická práva nebo autorská práva vlastně mají dědicové. Je to velmi jako složitá věc a ještě složitější se to ukazuje vlastně u té knihy, kterou teď připravujeme, kde my vlastně máme řadu fotografií prostě z nejrůznějších typů archivů a osobních archivů a vlastně tohle to ošetřit je prostě v podstatě, řekla bych, těžší než napsat ty texty, jo, a takže ta kniha jako bude vznikat ještě nějakou dobu i právě proto, no, že tohle prostě dneska ta 90. léta v tomhle byla velmi jako svobodná, tyhle věci se neřešily, dneska je to velmi, velmi složitá záležitost. No, tak přeju, ať to jde dobře, pokračuje dál, děkuju. Já děkuju. Ty výstavy někdy na AVU, který jsem teď začala na podzim, tak vlastně jako tuhletu saturujou tuhletu moji potřebu, ale vznikly úplně jako jiným způsobem. Já, když jsem se stala prorektorkou, tak vlastně tady v té kanceláři visel obrovský obraz Vladimíra Kokoly, který byl prorektorem tady přede mnou. A ten obraz byl tak velký, že se nedal sem odnést dveřma. A tak Vladimír mi řekl, jestli by mi nevadilo, že mi ho tady nechá. A já jsem s tím obrazem tady 4 roky žila a velmi dobře se mi tady jako s ním bydlelo. Načež mi teď v létě Vladimír zavolal, že ten obraz prodal a jestli si ho může vzít. A já jsem byla zrovna na dovolený, takže oni ho odstěhovali přes balkonovýma dveřma, spustili ho na zahradu z balkónu. A já, když jsem se vrátila po dovolený, tak najednou tady prostě byla úplný prázdno, prostě díra. Díra po obrazu, není nic většího než díra po obrazu. A já jsem prostě tady seděla a říkala jsem si, co já si počnu. A napadlo mě, že bych tady vlastně mohla dělat malý výstavy a to výstavy ale převážně umělkyň, protože si myslím, že přesto, že se už trošičku ta situace na AVU jako zlepšila v tomhle směru, tak pořád je tady strašně málo žen, pedagožek. A na scéně je celá řada pro mě velmi zajímavých umělkyň, které třeba i dneska mají třeba malí děti, takže nemůžou být, prostě mají určité jako vlastně určitou nevýhodu v té prezentaci na té scéně, takže jsem vlastně si vymyslela, že by se tady mohly pravidelně konat takové malé výstavy vlastně žen s nějakou tou nevýhodou. Já myslím, že dobrý, ne? Děkujeme. Akorát, 35 minut nebo tak něco hezkého.